Takže my poprosíme trenéra Třeboda něco krátké hodnocení zápasu, ve kterém teda Třeboda se určitě spokojený ziskem 3 bodů důležitých. Tak se 7 ze zápasem jako moc spokojený jsme, protože hra nebyla taková, jakou jsme si představovali, a tady je těžký terén, i to prostředí je takový, takže tady jsou důležitý 3 body a my jdeme dál a utrhli jsme se o 6 bodů a to je pro nás teďka důležitý. No. Jako herně to byl asi nejslabší zápas, který jsme hráli. Jo. To bylo to podstatné, o co dneska šlo. Takže každopádně ale ty 3 body v tom boji o záchranu, pokud bude sestupovat víc týmů, samozřejmě jsou cenný nadmíru. Tak jako je tam namočený víc týmů, ale jako my jsme se utrhli, teďka hrajeme doma, takže my to musíme potvrdit a budeme tam nějaký třeba 9 bodů a už se může hrát trošku jinak. No. Ale tady se hraje těžce a jako ty důležitý, ty body jsou tady jako dost důležitý. Co rozhodlo ten zápas? Tak jako asi rozhod první gól, jako chyba asi golmana, pak jako to vůlí, spíš vůlí než dneska fotbalovosti se to urvalo, no, jinak jako celkově žádná sláva. V závěru jste taky přišli o jednoho hráče a potom tam byl gól na 2-3 a bylo tam možná ještě pár vteřin, minut, kdy se ještě mohlo co stát a byla tam velká šance domácích. Nebál jste se, že ještě ve finálu to přijdete? Tak jako bylo to infarktový, no, ale jako ten hráč, který byl vyloučený, tak nám tam drží celou tu obranu a pak se to muselo nějakým způsobem přeskupit, ale jako přežili jsme to a jako dosáhli jsme 3 body, to je důležitý, no, pro nás. A nemyslel jsem si za stavu 3-1 a kopaně v 10, že ten zápas už je vyřešený? Jako tam bylo zvláštní, že za stavu 3-1 jako mi připadalo, že až když vyloučil našeho hráče, tak jako mi připadalo, že Kopanina přestala hrát, tak my jsme byli jako v pohodě a pak jsme dostali 2. góla prakticky z ničeho a bylo to 3-2 zase nervy, no. Takže asi takhle. Tak, zápas za domácí stranou zhodnotí Jarda Šturma, jedno prohráli jsme velmi důležitý souboj dneska, takže podprosíme o krátký hodnocení trenéra. Tak, že to byl pro nás je každý zápas těžký, důležitý. Teď jsme v situaci, kdy prostě jsme dole, víme o tom. Bohužel dnešní zápas podle mě rozhodlo to, že jsme neproměňovali šance. No. Kdyby v první půli jsme měli podle mě vést 2-3-0 a mělo by po zápase, jenže prostě šance i v 9 nebo v 10 jsme si tam připravili šance, ale když netrefíme z malého vápna bránu, tak se dá těžko vyhrávat. No. Taky nás hodně teda dostal ten gól na 1-0, měl jsi to blíž, co tam se událo, co říkal Jirka v kabině? Prostě udělal chybu, podcenil to nebo podskočil balón a trošku to skočil asi jinak odrn, než předpokládal, ale vzal vinu na sebe, ale jako fotbal je kolektivní sport, v jiných zápasech nás podržel, takže svádět prohru na Jirku Švarce by byla jako z mýho pohledu by byla trošku až bych řekl skoro zbabělost, takže jako prohráli jsme, ale musíme to vzít všichni na sebe, že jo. Je to kolektivní sport a říkám Jirka i dneska tam měl dva velmi dobrý zákroky, takže jako svalovat vinu na Jirku, to si nemyslím já teda. Další důležitý moment se udál hned po přestávce, kdy jsme inkasovali po druhý a zároveň byl přitom vyloučený Honza Mikeš, takže co v této situaci bys si řekl? Tak nástup do druhé půle hodnotím opět velmi špatně, protože vůbec nechápu, tentokrát jsme zvládli nástup do zápasu a nechytli jsme začátek druhé půle, nebyli jsme vůbec aktivní, nebránili jsme, byli jsme všude pozdě a to už je jenom vyústění toho, jak jsme chytli ten poločas. No. Takže 2-0 a muž to teda samozřejmě v 10, to asi nebylo moc komfortní situace? Komfortní situace to nebyla, to víme všichni, tak kluci bojovali, chtěli jsme i v 10 zkusit s tím výsledkem něco udělat, ale opět tam nás srazilo to, že jsme neproměňovali 2-3 šance, co jsme si tam vypracovali a fotbal se hraje na góly a my je prostě nedáme, no. Co to znamená tady ta prohra pro přední Kopaninu a její situaci v tabulce? Tak situaci, samozřejmě jsme třetí od konce, Třeboradice nám odskočili o další body, takže prostě situace je kritická, musíme
musíme zvládat všechny domácí zápasy a pokusit se venku nějaký body sebrat. No.